Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia a vítám v dnešním vysílání i pana Kobzu z SPD. Pane Kobzo, dobrý večer a děkuji, že jste si na nás udělal čas. Dobrý večer v Čechách i v Německu posluchačům a děkuji za pozvání. Než se pustíme do dnešních témat, tak jen upozornění pro naše posluchače. Dnešní vysílání není s interakcí, namísto interakce jsme pro vás připravili ve studiu Berlín další zprávy, protože jich je velmi mnoho a jsou aktuální, tudíž nepoužívejte dnes mobilní telefon do studia Berlín. Tak, pane Kobzo, blíží se nám termín voleb do tedy krajských voleb a blíží se nám termín tedy i voleb senátních. Jak jste na to připraven? No, vzhledem k tomu, že kandiduji ve Středočeském kraji, kde bydlím, tak si myslím, že mám docela jasnou představu o tom, jak se tady žije lidem, kteří nežijí v Praze a musí tady vzdorovat dopadům všelijakých šíleností, které spáchala tato vláda koaliční. Počínaje zavřenýma poštama, likvidací malých místních obchůdků, nedostatky ve školství, nedostatky ve zdravotní péči, v sociální péči. To všechno prostě tady vnímáme daleko, daleko citlivěji a nesprostředkovaně. Mm-hmm. Takže já si myslím, že jasná vize a plán toho, co se má dělat ve Středočeském kraji, právě vychází z toho, že se má hlavní tlak věnovat tomu, aby se prostě tady lidem žilo lépe. To znamená, spíš než další nějaké šílené stavby, začít budovat parkoviště u místních nádraží, aby bylo možné pro lidi se dostat vlakem do Prahy, aby ty vlaky měly dostatečnou kapacitu, jezdily v dostatečně krátkých intervalech, aby byla tady zavedena pohotovost zdravotní i zubní i o víkendech, aby aspoň jedna ordinace prostě fungovala v nějaké dosažitelné vzdálenosti. Školky, samozřejmě to je velká nemoc tady, protože je opravdu obtížné místo ve školce sehnat. A samozřejmě další věc je otázka středních škol, kterých je tady také málo, nemluvě vůbec o učňovském školství a technických oborech, těch průmyslových školách vlastně. Takže je toho tady opravdu hodně, hodně co dělat a hodně co stávající vedení hejtmanky Peckové a koalice naprosto zanedbalo, protože samozřejmě největší zájmy, největší peníze jsou v rámci výstavby silnic, dálnic, takzvané to betonové lobby. A to my si myslíme, že teď v tento moment už není zas tak důležité, protože myslíme si, že dokud není infrastruktura, tak není možné povolovat další výstavbu. Ano. Jo. A musíme si uvědomit, že Středočeský kraj má asi 1,5 milionu obyvatel, kteří jsou zde hlášení a platí zde daně, ale je zde 100, 200, 300 tisíc lidí, kteří zde bydlí, ale jsou hlášení v Praze a tam platí daně. To znamená, že oni využívají infrastrukturu Středočeského kraje, ale v podstatě ten přínos, který by pro kraj měli být to, že tady platí ty daně, tak to odvádí v Praze. Tak to si myslíme, že taky není správné, že by se to mělo nějakým způsobem řešit. No a v rámci rozpočtu samozřejmě budeme bojovat, aby kraj dostával víc peněz, protože v současnosti má sice rozpočet 50 miliard, ale v přepočtu na obyvatele je to strašně málo ve srovnání s ostatníma krajema. Dobře. Takže to jsou takové plány, které máme, pakliže nám lidi dají důvěru a budeme mít možnost to ovlivnit. No, takže to byl důvod, proč vlastně i kandiduju, protože si myslím, že tady ještě dochází k takovému tomu propojení té celostátní a krajské politiky právě v těchto otázkách rozpočtu, bezpečnosti, migrace, dopadu Green Dealu,
Jo, prostě tam je to propojené všechno, protože přímo to, co projde parlamentem, tak dopadne na hlavy a vyprázdní kapsy místních obyvatel. Takže z toho důvodu si myslím, že jako by to bylo asi užitečné. Určitě se mnou budete, pane Kobzo, souhlasit, když řeknu, že role hejtmana je vždycky nejviditelnější na veřejnosti, pokud se stanou nějaké zvláštní, řekneme až extrémní události. My teďkon zažíváme období, tedy kdy části území České republiky byly opět zaplaveny. A já se vás chci zeptat, za prvé, jak tedy dopadl Středočeský kraj a jestli někde vidíte, řekněme, nějaké selhání této Fialovy vlády a jaký vy byste měli, nejenom třeba vy jako hejtman, ale jako celé SPD, plán, dlouhodobý plán, efektivní plán na to, jak se s takovými to věcmi vypořádat. Tak já myslím, že Středočeský kraj dopadl ještě relativně dobře, vzhledem k tomu, že největší nápor vody tady chytala Vltavská kaskáda. Fakt je, že třeba tady u Vraného pod přehradou byla ta hladina hodně vysoko. Ale já si myslím, že to všechno, o čem mluvíte, začíná tou otázkou peněz. A já jsem měl několik pozměňovacích návrhů v minulých letech na státní rozpočet, kdy jsem chtěl miliardu stáhnout z rozvojových pomocí a podobných akcí a darů mezinárodním společnostem, které nám k ničemu nejsou. A věnovat je právě jako rezervu pro řešení krizových záležitostí. Jo, to znamená, aby bylo nejenom byl dostatek kapacit hasičů, dobrovolných hasičů, policie, záchranářů a tak dále, ale i technických zařízení. Ano. Ku příkladu malé toky, když se rozvodní menší říčky, tak většinou sebou berou i mosty. No, takže tam je otázka mostních konstrukcí. Na vojně jsme měli mostní tanky, který přijel, natáhl 30-metrovou konstrukci přes řeku prostě během 20 minut a byl tam most. Jo. A to jsou všechno věci, které bychom potřebovali. Ale bohužel všechny tyto moje návrhy, jak tato vláda, koaliční většinou, tak předchozí vláda, tak mě vždycky smetli ze stolu. Takže výsledek je ten, že potom, když přijde k něčemu takovému, tak všichni říkají, musíme tohleto, musíme tamhleto, ale že už to mělo být uděláno, že už to mělo být tady někde v garáži prostě připravený, že měli mít jasný plány, kdy a jak, protože ty krizový místa jsou známý. Jo? Troubky, Jeseník, jo. A to se všechno prostě dalo nějakým způsobem předvídat. Měly být nakoupeny konstrukce na protipovodňové zábrany, které je možné jako postavit poměrně rychle do výšky 80 cm, metrů. A to všechno prostě tady mělo být za ty peníze, ale bohužel ty peníze na to nebyly, protože vlády se rozhodly, nebo jejich koaliční většina v parlamentu se rozhodla, že to neposkytne. Takže to tady není a chybí to samozřejmě, protože v momentě, kdy začne pršet, tak začít křičet, bude povtopa, musíme něco udělat, utečte, no tak to je pozdě. Tam už to všechno mělo být postavené. Takže to je náš plán, prostě tohle to všechno. Víte, pane Chytro, ono to všechno souvisí s neexistencí civilní ochrany. Ano. Jo, protože ten systém civilní ochrany, který byl dělaný nejenom pro válečné stavy, ale právě pro takovéto živelné pohromy, tohle to všechno řešil. Měl sklady, měl organizaci, věděli, co se má dělat, když se někde něco stane, že kdo kam se přesune. Plus se do toho samozřejmě vložila armáda, která také pomáhala, protože měla zase technické prostředky, velký auta, vyprošťovací tanky, jo.
a mohli zasáhnout, ale my to nemáme, protože to všechno už je pryč a navzdory tomu, jak potom voláme v rámci SPD celou dobu, tak zase je to hlas volajícího na poušti, když to řeknu takto, protože se s tím nikdo nechce zabývat a pakliže existují nějaký pofidérní ideologie možná, jako je ten pokos, takzvaný příprava občanů k obraně státu, že jo, který je k ničemu, tak samozřejmě jako potom to chybí, když dojde k nějaké krizi. Jo, takže tohle to všechno prostě se dá průběžně doplňovat, cvičit lidi, aby věděli, co mají dělat, kdo kam má jít, kdo se má o koho postarat, jo, jak zabezpečit, aby prostě fungovalo zásobování, aby fungovalo, aby bylo dostatek pitné vody třeba. Protože samozřejmě nejhorší na té záplavě je, že je tu spousta vody, ale protože ona do sebe stáhne žumpy, hnojiště, stáhne veškeré nečistoty, tak samozřejmě to se nedá použít ani na mytí. Mm-hmm. Takže otázka zásobování pitnou vodou, a to znamená zase otázka ochrany zdrojů. Jo, to znamená, aby třeba vrty byly zabezpečeny tak, aby nemohlo dojít ke kontaminaci. Ano. Jo. A to jsou všechno věci, které jako se dají dělat průběžně, ale prostě nejsou dělaný. Já když jsem na to upozorňoval, když se chystal ústavní zákon o ochraně vody, tak jsem upozorňoval na to, že prostě voda je nejcennější záležitost, kterou je zapotřebí chránit i před možným teroristickým útokem. Uh-huh. Jo, jsem říkal, když někdo bude chtít otrávit půlku Prahy, tak stačí, když prostě do Želivky nebo v Káraném nasype pár nákladňáků hlušiny z Kutné Hory nebo z Příbramy, která obsahuje arzenidy, které se velmi rychle rozpouští do vody. No a bude velký problém, protože ty čističky to ani nezachytí, ani to nezaregistrují. Mm-hmm. Pane Kobzo, já se vás chci právě zeptat v souvislosti, o čem teď mluvíte, na pár věcí. Za prvý, já jsem si všiml, a nejenom já, ale docela si dost na to stěžovali v reportážích i občané z různých vesnic zejména, že jaksi postrádají přítomnost armády. Já jsem nikde neviděl a nezaregistroval, že by právě armáda, tak jak třeba kdysi pomáhala v Troubkách, jak jste se bavil o těch mostech, tak jak kdysi pomáhala prostě při živelných pohromách, tak tentokrát ani jedna fotka, ani jeden záběr, ani zmínka o přítomnosti armády v těch postižených oblastech. Máte nějaký informace o tom, že armáda tam nějak částečně byla v těch pracech nebo při tom vlastně při těch záplavách přítomna? Nebo skutečně armáda tentokrát z těch záchranných operací, když to tak nazvu, byla úplně vyjmuta? No, já mám poměrně kuse informace tady k tomu. Jednu jsem zachytil včera v autě, když jsem poslouchal zprávy, tak říkali, že Moravskoslezský kraj, že že vyhlásil krizový stav a požádal armádu o spolupráci nebo o pomoc. A v televizi bylo, že vojenské vrtulníky zachraňovali nějaký lidi prostě, jako, kterým ušlo jako o život. Ale to je všechno, co se o tom vlastně dostalo na veřejnost, nebo všechno, co jsem zachytil. Takže že by prostě nastoupila celá armáda, vytáhla prostě svoji techniku a šla pomáhat lidem, protože taky už že ta vojenská technika má větší brodivost, než mají ty hasičský Tatry třeba, jo? Ano. Tak to nějak jsem nezachytil. Ale neříkám, že to tak není, jo? Říkám, nezachytil jsem to, no, prostě. Dobře, já k tomu mám ještě dalších několik dotazů. Ten další dotaz se týká přímo vlastně funkce hejtmana. Jakým způsobem v tomhle, protože jsem naprostej laik, tak se vás budu ptát teď jako laik, jakým způsobem může hejtman pro tu svoji postiženou oblast, pro ten svůj kraj v podstatě efektivně vykomunikovat pomoc od státu?
No tak, jak jsem říkal, že v první řadě jde vždycky o peníze. To znamená, stát musí nějakým způsobem těm postiženým krajům ty peníze dát, aby jim umožnil rekonstrukci základní infrastruktury. Opravit silnice, které voda vzala, případně zavést zásobování, náhradní zásobování potravinami, pitnou vodou. Jo. A to všechno stojí peníze. Takže hejtman v první řadě by měl teďko leštit kliky na ministerstvu financí. Uh-huh. A chtít aspoň nějakou zálohu. Jo. Aby mu dali, já nevím, pár desítek milionů prostě, aby mohl tyto věci začít soutěžit a začít je vybírat, protože zase zadávat ty práce není tak úplně jednoduché, že jo, to také podléhá předpisům a zákonům. Omlouvám se. Takže musí prostě s tím začít pracovat. Druhá věc je, že by tam měl fungovat prostě průběžně nějaký tým, nějaké oddělení prostě prevence krizových záležitostí, protože tam se může týkat nejenom otázka velké vody, může se to týkat otázka sucha, může se to týkat otázka bezpečnosti, migrace. Jo? Prostě těch otázek, které dopadají přímo na lidi v krajích, je hodně. A ten hejtman prostě by tohleto měl být schopen uřídit, protože hejtmanství je hlavně o managementu, o řízení. Jako tam není o to, že hejtman veme lopatu a půjde někam házet bláto, ale měl by být schopen zorganizovat prostě lidi, kteří to tam půjdou dělat. Jasně. No, to je jeho úkol. Hmm. No, takže to vidím tímto způsobem. A samozřejmě ten hladký chod kraje je jednoznačně v politické odpovědnosti hejtmana. Mm-hmm. Dobře. Další dotaz, který na vás mám, tak je taky laický, protože opět se nám to ve veřejnoprávních médiích, ale i v mainstreamu jako takovém hemží samými klimatickými experty. Já jsem zaregistroval včera vyjádření nějakého experta z Karlovy univerzity na České televizi, který tam hovořil zprvu o tom, že už tedy máme to oteplení o 2 stupně, že už je to tady a že ty srážky a to počasí, které my zažíváme, takže je způsobeno tedy klimatickými změnami. Řekl tam, že za A do budoucna máme počítat s tím, že budou dlouhá období sucha a potom dlouhá silná období dešťů, což bude tedy zapříčiňovat tyto záplavy, takže jo, díky tomu klimatu, ale mě tam zaujalo právě to, že on řekl, že už jsme jako tady o ty 2 stupně teda oteplenější. Víte, já si pamatuju, když jako dítě, že já jsem se, že každý si to pamatuje, že v létě jako nebylo nic neobvyklého, když bylo prostě dlouho sucho a pak několik dní pršelo. Já si nedokážu zodpovědět na otázku, proč dříve ty záplavy nebyly nebo nebyly v takovém měřítku a najednou prostě v těch posledních letech, nebo řekněme, můžeme říct i v posledních desetiletích, ty záplavy tady jsou takové, jaké jsou. Narážím na to, že padá hodně ostrá kritika, že se nám tady například vytěžili spousta stromů, že se tady změnilo zemědělství, že se tady orá půda jinak, než se to dělalo dřív, že tu chybí remízky, strouhy a tak dále. Protože vy tomuhle tomu tématu rozumíte, tak se vás chci zeptat, jak to teda je doopravdy. Tak tohle je na další přednášku. Jak víte, já jsem vystudoval geologii a konkrétně vodou jsem se zabýval 12 let na Středním východě v suchých oblastech, kde
právě probíhal ten vodní režim takovým způsobem, jak jste říkal, dlouhé suché léto, pak období dešťů se spoustou vody a pak zase suché léto. Jo. Mm-hmm. Takže tam už prostě lidi s tím počítají, mají vystavený zádržní přehrady, mají vystavený podzemní nádrže, které jí mají tu vodu přívalovou, no a pak z toho žijou, že jo, přes to léto. Mm-hmm. Jinak bych chtěl říct, že klimatické změny na planetě byly, jsou a budou. Je prokázáno, že tady bylo 56 dob ledových. To znamená, 56krát planeta se ochladila a zase ohřála. Je u toho zajímavé, jakým způsobem se vlastně střídalo klima tady u nás v Českém masivu, v České kotlině, kdy vlastně od subarktického podneví až po arktické, které bylo po té erupci vlastně v Itálii, kdy tady nastalo nějakých 6000 let skutečně teda třeskutá zima, až po subtropické. Jo. Za mnou chodí lidi a právě říkají takové ty věci, proboha, co budeme dělat, kontinentální ledovce tajou. A já jim na to říkám, no já vím, že tajou, oni totiž tajou už 11700 let od doby, kdy skončila poslední doba ledová. Ano. A oni říkají, no ale co ty emise a tohleto. Mně se stala taková zajímavá příhoda v Norsku před 2 měsícema, když jsem tam byl na služební cestě, tak v univerzitě v Tromze za polárním kruhem si stěžoval rektor, jaký má problém, že jak otává ledovec, tak v momentě, kdy obnaží půdu, tak tam se uchytí nějaký život a začne produkovat kysličník uhličitý. Hrozný problém. No ne, je to dokonalá ilustrace toho, že napřed se to musí ohřát a pak jsou emise, ne obráceně. Ano. Jo? Znamená, teplo může za emise, ne emise za teplo. A je teda zapotřebí si připomenout to, že prostě ty doby ledové přicházely a odcházely dřív, než tady byl člověk. Akorát v těch dvou posledních tady byli neandrtálci, ale myslím si, že jejich uhlíková stopa nebyla zas tak výrazná. Pak je tady druhý pohled na věc, že oni vlastně, ti klimatologové, srovnávají teploty s teplotama, od kdy bylo zahájeno měření někdy v půlce 19. století. Jo. Ale ten klimatický cyklus a věci, které ovlivňují klima, mají daleko delší periodu. Protože doby ledové trvaly přes 100 000 let. A ty interglaciály většinou byly tak 10-15 tisíc let. Což my už máme v podstatě 11 tisíc let za sebou, takže spíš než oteplování, já bych řekl, že se blížíme k ochlazování. Jo. Jo, je to zase největší producent CO2 jsou oceány, které samozřejmě, když je teplejc, tak ho produkují víc. My k tomu vlastně máme vědeckou skupinu skutečných vědců, která je vlastně pobočkou vědeckého sdružení Clintel, což znamená Climatic Intelligence Foundation, která sídlí v Holandsku, která obsahuje vědce z různých univerzit, laureáty Nobelových cen a podobně. A oni vydali prohlášení, které začíná titulkem Není důvod ke klimatické panice. Ono totiž s těma záplavama to není tak černobílé, jak se nám snaží naše média a jejich nevzdělaní redaktoři nastínit. Já jsem vyrostl na jižní Moravě v Podluží, kousek od Lanžota, a řeka Morava se každé jaro vylévala z břehu. Vylévala z břehu, dosáhla až k těm svahům vlastně, na kterých jsou ty vesnice. Že jo? A po měsíci, po dvou zase se stáhla zpátky, zanechala po sobě nánosy bláta, kde zemědělci dosahovali absolutně nejlepších výnosů pšenice. Takže ty záplavy tady byly pravidelně. No a lidi s nima počítali, takže věděli, kde nemají stavět. No a nestavěli tam. Jenomže pak došlo k tomu, že tok Moravy byl zregulován
A v těch záplavových oblastech se začalo stavět. Jo. No, když už došlo k nějakým záplavám, tak samozřejmě ty domy, které, nebo firmy, nebo cokoliv tam postavili v těch záplavových oblastech, tak byly ohrožené při nejmenším, když už to neodnesli. Takže ty klimatické změny tady jsou a budou. A jediné, co s nima můžeme udělat, je, že s nima budeme počítat. Já jsem mluvil s japonským velvyslancem, který si mi stěžoval, že jestli když se zvedne hladina oceánu ještě o centimetr, takže mu to zatopí půlku Tokia. A co, že s tím mají dělat? Já jsem mu řekl, no tak udělejte zákon, že se nesmí stavět níž než 5 metrů nad úrovní moře, nebo 10 metrů nad úrovní moře. Máte to vyřešený. Jo? No jistě. A tady zase jde o peníze, o investice. Takže ty pozemky samozřejmě jsou tam drahý. No a že prostě může přijít tsunami, nebo že se bude zvedat hladina moří. Prosím vás, pane Chytro, ve Středomoří jsou antická města, která jsou 20 metrů pod vodou. Jo? A ta poslední doba ledová, když začalo tání před těma necelýma 11 tisíci lety, tak ten ledovec byl zhruba 2 kilometry silný, to znamená obsahoval spoustu vody. A hladina moří byla o nějakých 150, možná 200 metrů níž. Aha. Jo, to znamená, že ta hladina těch moří se pořád prostě pohybuje nahoru dolů podle toho, jak to zamrzá. A samozřejmě teď jsme v době, kdy ten ledovec odtává, to znamená, že musíme počítat s tím, že ta hladina půjde nahoru. Nic jiného s tím neuděláme. Jo. Jo. A co se týče skleníkových plynů v atmosféře a různých sebešílenějších teorií o tom, jak se to dá ovlivnit tady, tak uvědomme si jednu věc. Když porovnáme planetu Zemi a planetu Mars, tak Země díky tomu, že má atmosféru, tak je v podstatě chráněná před tím, aby zmrzla na kost, jako je zmrzlej Mars. Jo? Takže taky tohleto musíme brát v potaz. A můžeme si říct naprosto otevřeně, že nějaká ekonomická a průmyslová sebevražda Evropy planetu vůbec nezajímá. Protože tak kysličníku uhličitého v atmosféře je 0,034%. A z toho 0,034% pouhá 4% jdou na úkor lidské činnosti. Takže vůbec nic. Já jsem se pokoušel zjistit jednu zásadní věc. Pakliže se podaří snížit obsah CO2 na polovinu, formou omezení emisí, formou zachycování vzdušného CO2, separace a ukládání pod zem a všech těch šíleností. Já jsem se pokoušel zjistit, jak na to zareaguje biosféra. Jo? Jestli bude fungovat fotosyntéza, budeme mít cukr, nebudeme mít cukr, jak poroste celulóza, jak porostou bílkoviny, aminokyseliny. Jo, jestli to znamená, že prostě lidi a stromy a tráva, všechno bude menší, protože bude méně stavebního materiálu. Jo, protože uhlík a dusík jsou dva základní prvky života u nás. No a nikdo nebyl schopen mi na to odpovědět, žádný z těch expertů. Koukali na mě, jak kdybych mluvil turecky. Takže my se snažíme v rámci té naší vědecké skupiny uvádět věci na pravou míru, říkat pravdu, protože ta pravda to je to, čeho se teďko ten mainstream strašlivě bojí. Protože kdyby se provalilo veřejně, jak je Green Deal posazený na naprosto vylhaných záminkách, jo, no, tak samozřejmě jako to udělá obrovský poplach mezi lidma. Protože uvědomte si, že díky tomu vlastně dochází k obrovským spekulacím s emisníma povolenkama. Ano. Jo? Protože Evropská unie odsouhlasila, že vlastně je to obchodovatelný dokument, takže spekulanti si nakoupili levné povolenky, aby je teď mohli draho prodávat. Ano. Plus ještě Evropská unie snižuje počet těch povolenek na trhu, aby vyšroubovala tu cenu ještě vejš. Mhm. No a samozřejmě to je věc, která se promítne úplně do všeho. To není jenom o tom, že bude dražší benzín a elektřina.
Ono bude dražší úplně všechno, protože všechno potřebujete odvíst, upíct, vyrobit, na všechno potřebujete energii. Hmm. A kolegyně Peštová jen tak z HECu, protože jsme o tom měli velkou debatu v parlamentu v pátek, tak spočítala, že když bude emisní povolenka stát 300 eur, tak jenom na ceně benzínu tam půjde o nějakých 15 korun nárůst v ceně. Jenom za tu emisní povolenku. No a teďko navíc ještě uvažují o tom, že ty emisní povolenky zavedou i na domácnosti. Jo? Takže to prostě to jsou... Já když slyším, že musíme chránit klima, tak úplně cítím, jak mi šátrají nějaký ruce po kapsách, jestli mi tam ještě něco nezbylo. Ano. A je to obrovská, obrovská past na lidi, protože já to vnímám, tu funkci vlastně celého Green Dealu asi tak, že na jednu stranu nám budou omezovat zdroje, to je se zavírají uhelné elektrárny, protože máme uhlí, budeme je předělávat na plynové elektrárny, protože nemáme plyn. A současně se nám snižuje možnost splácet ten obrovský dluh, který nadělali předchozí vlády, ano. Jak Babišova, tak Fialova. Jo, protože k dnešnímu dni každý občan České republiky dluží zhruba 300 tisíc. Ano. Včetně mýho pětiletýho synka. A musíme si uvědomit, že když to nebudeme mít s čím splácet, a současně se nám bude zavírat výroba, protože ty emisní povolenky tu výrobu prodraží natolik, že ty výrobky nebudou prodejný, tak budeme muset dovážet. Jo? Všechno. A když budeme muset dovážet, tak ale kde vememe na ty dovozy? Takže si zase budeme muset půjčovat. Jo? A budeme si půjčovat, až si dopůjčujeme prostě za hranici splatitelnosti toho dluhu. A pak už jenom celý národ bude otročit na to, aby splácel úroky, protože nikdy se nedostane na to, aby splatil tu jistinu. Jo? Takže a teďko samozřejmě do toho jdou další záležitosti, které slouží k odvedení pozornosti. Jo? Včetně války na Ukrajině, včetně toho, co se děje na Blízkém východě, co se děje v severní Africe. A ta doba, do které jdeme, bude velmi, velmi komplikovaná. Já vás jenom Já jsem ve válce byl, strávil jsem 6 měsíců ve válečné zóně jako civilista a další 4 roky v zemi, která se z té války zpamatovávala v Iránu, po válce Irák-Irán. Takže ty věci, o kterých se teďko mluví, tak beru nesmírně vážně. A musím se přiznat, že mě vytáčí takový ti hrdinové, kteří na gauči u mámy v kuchyni bojují v počítači nějaký střílecí hry a vykřikují o tom, jak se musí prostě jít na Rusa a musí se bojovat až do posledního Ukrajince a podobně. Tak. Protože dřív či později nás do té války taky můžou dostat. Tak to je určitě diskuze na trošku větší časový prostor. Mimochodem, já jsem byl teďkon 14 dní necelých v Egyptě. To je, že jo, taky, řekněme, třetí svět. Ale bylo to tam fantastický a za prvý mi tam teda nějak nepřišlo, že by nějak Green Deal zrovna řešili. Auta, co tam jezdí, tak jsem byl překvapený, že tam jezdí auta teda zejména těch asijských značek, ale nekouří, jo. A vzhledem k tomu provozu a k tomu obrovskému počtu těch aut, tak prostě to tam nebylo cítit tak. Ale na druhou stranu tam, protože jsou závislí na turismu, tak tam mají spoustu výletních lodí. Ale spoustu výletních lodí. No a ty, když vám takhle plujou po tom moři a je na ně vidět a takhle se zafouká vítr, tak vás ta nafta, jo, špatně spálená, občas jako vám dá takovou facku, když jste na té pláži. Takže tam prostě to řeší tak, že to, co je pro ně výhodný a dobrý. Jo? Já si myslím, že tohle to by měl dělat každý stát sám pro sebe, protože nelze se obětovat pro nebo v rámci nějaké ideologie pro, co si budeme povídat, nějaký korporace, který na tom chtějí vydělávat.
Já teď, pane Kobzo, zamířím k dalšímu velkému tématu. Já jsem jenom chtěl říct, pane Chytro, povídejte, že skoro okolností 24. září bude v Praze probíhat konference na podporu Green Dealu, o tom, co to jsou za příležitosti, jak se na tom dá vydělat, na tranzici ekonomiky a takovýhle bláboli. No a ten náš spolek bude dělat mezinárodní konferenci někdy 12. 13. listopadu v Praze, která právě má ukázat ten Green Deal v plné nahotě prostě těch okolností, které tady jsou. Jo, takže jenom tyto dvě informace jsem chtěl ještě říct. Pane Kobzo, bude ta vaše konference veřejnosti přístupná? Ano. Dobře, tak mi určitě potom pošlete nějakou pozvánku nebo materiály, protože aby jsme to dali do povědomí taky lidí, a pokud se nebudete zlobit, tak my bychom z toho udělali když tak nějaký záznam, nebo bychom natočili tu konferenci a pouštěli to lidem. To určitě bude ku prospěchu věci. Teď momentálně scháníme nějaké sponzory, protože samozřejmě to není záležitost, která je levná. A snažíme se to dávat dohromady finančně, tak uvidíme, jak to nakonec dopadne. Ale jsem přesvědčen, že čím větší popularitu nebo čím větší publicitu to bude mít, tím lépe. Protože, jak říkám, no, když nám takhle lžou nepokrytě a ničí nám průmysl, ničí vlastně život našich lidí. Oni vlastně prodávají budoucnost našich dětí, pane Chytro. Ano, ano. Jo. A já se tomu snažím zabránit, protože mám 4 děti a 3 vnuky, tak si říkám, ať prostě vědí, že aspoň táta se popral za ně. Přesně a potřebujem všechny, kdo nám budou schopní pomoct. Takže já doufám, že po volbách tady, až bude nějaký chvíle klidu, tak vyrazím do Německa navštívit nějaké své známé v Saské a v Durinské AFD, abych to s nima probral a rozjeli jsme nějakou mezinárodní spolupráci právě anti-Green Deal. Mm-hmm. Dobře, určitě. Já nebudu do rádia říkat nic konkrétního, ale soukromně si potom s vámi o tomhle tom taky promluvím. Tak, já chci ale teďkon přejít na to druhý velký téma, a to je vlastně, navazuju na to, o čem jsme mluvili, to je automobilový průmysl. Německý deník Die Welt totiž přinesl zprávu, která je dost znepokojující i pro nás. Týká se totiž automobilky Volkswagen a tudíž i naší automobilky Škoda, nebo tuzemský automobilky Škoda, ona není naše, ale tuzemský, ať jsem přesnější. No a ta zpráva hovoří o tom, že evropské automobilky jsou právě kvůli Green Dealu v hluboké krizi. Jedná se o přísné limity CO2, kdy německé automobilky teda opravdu čelí už vážné krizi, a to způsobené právě těmito přísnými limity, které začnou platit už v roce 2025. Tady je potřeba zdůraznit, že Volkswagen je nyní opravdu v těžké krizi a jak víme, tak teďkon zavřeli jednu velkou fabriku, jsou kvůli tomu v Německu protesty. Nicméně ta situace může mít i významný dopad na tuzemskou automobilku Škoda Auto, která je součástí koncernu Volkswagen. A o co přesně jde? Evropské automobilky totiž stojí před hrozbou pokut, které mohou dosáhnout až 15 miliard eur, pokud nesplní nové cíle emisí CO2. No a tyto pokuty, to například tvrdí právě šéf Renaultu a prezident Evropské automobilové lobby, představují obrovskou zátěž pro automobilové odvětví, které se nyní nachází v poklesu. To, co se
To, o co se teď Volkswagen snaží, tak žádá Evropskou komisi o úlevy, protože považuje cíle pro rok 2025 za nereálný. A podle zástupců společnosti by měla být pravidla upravena tak, aby odpovídala současnému vývoji elektromobility v Evropě. Protože zatímco cíle pro rok 2035 jsou stále relevantní, ty mezilehlé by měly být podle Volkswagenu více rozložené v čase. No a já tady nebudu teď mluvit o těch přísných limitech, o těch číslech, nicméně, co je ještě důležitý, tak jsou tady tři možný scénáře pro automobilky. Automobilky totiž mají tři možnosti, jak se vyhnout pokutám. Buď to zvyšovat prodeje elektromobilů pomocí slev, omezovat prodej vozidel se spalovacími motory, nebo, a o tom jste mluvil vy, nakupovat CO2 kredity od konkurentů, tedy ty povolenky, jako je Tesla. No a každá z těchto možností je ale spojená s vysokými náklady, které mohou výrazně zasáhnout jejich ziskovost a jejich produkci samozřejmě. No a, ukončím to tím, že Mario Draghi, což je bývalý prezident Evropské centrální banky, upozorňuje na to, že Čína má v oblasti elektromobilů výrazný technologický náskok, což samozřejmě dále ohrožuje konkurenceschopnost evropských výrobců na globálním trhu a navrhuje, aby Evropská unie přijala průmyslový akční plán k posílení konkurenceschopnosti. Pane Kobzo, automobilový průmysl a právě jak se zmínil AFD, tak i AFD už před nějakými 7 lety začala varovat před tím, že automobilový průmysl, zejména v Německu, půjde do kytek. Je vidět, že se ty předpovědi velice rychle plní. Tak a dolehne to tedy i vzhledem k tomu, že Škodovka je součástí toho koncernu Volkswagen, i na Škodovku. Jak lze toto zastavit? A teď se vás ptám na to politické řešení, protože ono Bruselu a těm jejich politikám ideologickým se dá bránit jen velice, velice stěží. Pane Jitro, tady je zapotřebí chápat několik věcí k tomu ještě všemu, které nejsou vyslovené. Například, že není zohledněna uhlíková stopa výroby litiových baterií do elektromobilů. Ano. Kterou musíte, tu horninu musíte vytěžit, rozemlít, vyflotovat ty litiové slídy, pak je chemicky extrahovat kovové litium, vyrobit tu baterii, dát ji do elektromobilu. No a po skončení její životnosti potom ji nějak recyklovat nebo likvidovat. To je první věc. Druhá věc, tady není dostatek elektřiny, aby se dalo připojit, já nevím, milion elektroaut každý večer. Jo, na to bychom potřebovali další temelín. No jasně. A současně s tím, jak poroste poptávka po elektřině do těch elektromobilů, a současně s tím, jak klesá nabídka, protože se zavírají ty elektrárny, ty uhelný, jo, tak samozřejmě zákonitý vývoj volného trhu je prostě cena. A pak je otázka, jestli ten elektromobil vůbec budeme schopni si nabít, jestli na to budeme mít. Ano. To je ad jedna. Ad dva, ty předpisy Evropské unie zase vycházejí z toho, že o tom rozhodují lidi, kteří o tom vůbec nic nevědí. Protože máme nějaké fyzikální zákony, které je zapotřebí respektovat, o kterých oni nemají ani páru a tak prostě si vymyslí, že to musí být takhle. Jo. No. A je to zrovna tak, jako s těma záplavama, jak jste zmínil, že pokud chceme těm záplavám čelit, tak jedna z základních věcí, které se musí změnit, jsou zemědělské techniky.
Jo, že se musí znova zavést hluboká orba, aby se zvýšila nasákavost půdy. Potřebujeme organické hnojivo, které vytváří v půdě humusovou složku, která tam tu vodu zadržuje. Ano. Jo, to znamená, není cesta křičet, že krávy moc prdí a všechny je pobít, jako to udělali v Holandsku, ale naopak musíme říct, ano, potřebujeme je, protože potřebujeme, aby ta půda prostě byla nasákavá. Jo. Jo. A potom těch záplav bude samozřejmě méně, protože o co víc vody se sákne, o to méně jí uteče. No. A osobně si myslím, že dobře seřízený diesel motor dává méně emisí než elektromobil s veškerou svojí uhlíkovou stopou na to, co je zapotřebí do něj dát. Já jsem v Číně viděl zajímavé metodiky, které používají na využití elektřiny i třeba z těch obnovitelných zdrojů, jak se říká, ale v oblastech, kde prostě ty zdroje mají. Ano. Když jsou na jihu u moře, kde mají slunce, mají vítr, mají příliv, odliv, mají vlny, tak to se všechno dá využít. Jo? A ty jsou ty zdroje relativně stálé. Ale u nás, v naší české kotlině, kde prostě občas svítí, většinou nesvítí, občas fouká, občas nefouká, tady se jedná o to, že ta přenosová soustava z těchto zdrojů dostává prostě obrovské nárazy energie, na které není stavěna. Jo? A zrovna tak v případě, že tady bude milion elektromobilů, tak bude čelit nárazům odběrů. Jo? A je otázka, jestli prostě budou schopni udržet prouta napětí. Takže to je prostě cesta do pekel a já si myslím, že jediná cesta, jak zachránit Českou republiku tady předtím, protože celý Green Deal, pane Chytro, nazýváme věci pravými jmény, není nic jiného než snaha o zničení evropské civilizace. No nejen Green Deal, ale patří k tomu, ano. Celá agenda udržitelného rozvoje, která je naprosto neudržitelný, k tomu patří. A v té Číně právě mně se líbilo, že tam to brali velmi pragmaticky, to znamená využívali obnovitelné zdroje tam, kde je mají, no a kde je nemají, tak využívali klasické zdroje. Ano. To jsou visty lodě v tom Egyptě, že jo? Tam je potřebujou pro to, aby mohli prostě turistům, že jo, nabízet služby, tak je tam mají, no a ve městě jezdí auta, které jsou teda taky z Číny tam, jo, ale i z jiných těch asijských zemí, a ty jsou naprosto prostě tak jako u nás, jo. Taky mají katalyzátory, tohleto. A jako je to tam úplně, řekněme, na pohodu, když se to tak řekne. No ale jak se bránit té evropské komisi, protože ta je opravdu těžce radikální v těchto věcech. No, ono je, pane Chytro, překvapující, jakým způsobem vlastně se Evropská komise vytváří, jak se tam ti lidi dostali. No, tak. Jo. No, jasně. To je jedna věc. A druhá věc, já si myslím, že až skončí Fialova vláda tady u nás, takže nová vláda se přičlení k tomu Orbánovu plánu vytvoření svazu evropských suverenistů. Což je svazek zemí vlastně na půdorysu bývalého Rakouska-Uherska. Znamená Maďarsko, Slovensko, Srbsko, Rakousko a případně my. A pak už bychom měli mít dostatečný hlas k tomu, abychom mohli začít ty věci ovlivňovat. Ale jinak moje hluboké přesvědčení je, že naše členství v Evropské unii je prostě cesta do pekel. Jo? Takže když se bavíme o Czechzitu, tak já vždycky říkám, ono není otázkou, co s náma bude, když odejdem z Evropské unie, ale otázkou je, co z nás zbude, když v ní zůstanem. Přesně tak. Já v tomto s váma naprosto souhlasím. A nejste jediný, kdo to říká. Něco podobného prohlásil například i pan Vladimír Štěpán, jo, tady u mě na rádiu. Takže ono, spousta lidí to takhle vidí a vnímá a hlavně cítí, protože ta centralizace té moci v tom Bruselu už je opravdu naprosto enormní. No, kam se hrabe RDHP, pane Chytro? Ano, je to přesně tak. Já se ještě vrátím zpátky k tomu třetímu světu, protože
když se podíváme na mapu, tak Evropa jako kontinent tak je hrozně malá oproti jiným. Podívejme se na Afriku, nebo podívejme se na Ameriku. Tam a hlavně ty rozvojové země, Indie a podobně, tam si s tím Green Dealem teda taky moc hlavu jako nelámou. Na ČT sice říkají, že se k tomu připojili všechny členské státy OSN, ale mě by zajímalo, proč je zrovna tak enormní tlak na Evropu, kdy Ursula von der Leyen už při svým prvním nástupu do funkce šéfky Evropské komise prohlásila, že z Evropy udělá toho vůdce těch klimatických, toho boje proti klimatickým změnám. A proč ty chudší státy, nebo ty rozvojové státy, tak proč tam ten tlak prostě vyvíjenej není. Mně tohle nejde moc jako do hlavy. Pravděpodobně zase opět tady platí za vším hledej peníze. Ano. Já jsem o tom přesvědčený, protože cíl zničení evropské civilizace znamená zničení americké konkurence. Uh-huh. Nebo konkurence Ameriky. Jak finanční, tak technologické, tak výrobní. A navíc je u toho ten princip toho zadlužování, o kterém jsem tady mluvil. To znamená, v momentě, kdy Evropa přestane vyrábět a začne si ještě víc půjčovat, tak kde si bude půjčovat? No v Americe samozřejmě. A tím pádem se dostaneme do takového toho úžasného koloběhu peněz, kdy vlastně si budeme půjčovat z Ameriky peníze, za které budeme kupovat předražené americké zboží. Tak to je výborný plán. No. To znamená, budeme platit jak úroky, tak ještě ty marže vlastně za ty dodávky. No a samozřejmě mezi tím usilovně pracují na tom, aby nás rozhádali se všemi zeměmi, které by byly schopny výrobně a dodavatelsky vlastně nás zásobovat za levnější peníz. Počínaje Ruskem, Indií, Malajzií, Čínou, jo, kdy já jsem měl diskuzi s ministrem Lipavským na zahraničním výboru, kdy tam vykládal nějaký svoje moudra o tom, jak Čína k nám dováží 10x tolik, než kolik my vyvážíme do Číny a že se to musí změnit. No a já jsem se ho zeptal, jak si představuje prostě, že ten život tady bez těho čínského zboží bude. Jestli si myslí, že lidi si přestanou kupovat čínský kecky za 300 a budou si kupovat originál adidasky za 2500. No. No, tak zase koukal, jak kdybych mluvil turecky. Jo. No. Těžký s nima, no. Takže prostě tam bude, až odejde tato vláda Fialova, pakliže nedojde ke konfliktu válečnému, tak bude obrovská politická práce prostě tyhle přetrhané vazby dodavatelský, obchodní, znovu navázat. Protože oni dělají všechno pro to, aby nás prostě natolik ty země nenáviděli. Ano. Jo. Aby to nebylo možné. Pane Kobzo, já mám ještě poslední dotaz, který si neodpustím. J.D. Vance, což je člověk, který by měl být, pokud bude Donald Trump zvolený v Americe prezidentem, tak by měl být viceprezident. A on teďkon v jednom rozhovoru, je to tak 2 dny dozadu, prohlásil, že Evropská unie bude muset sama financovat tu obnovu Ukrajiny, protože USA pod Trumpovým vedením nebudou investovat peníze někam, kde je to pro ně v podstatě bezpředmětný, bezvýznamný. Co vy na to říkáte? Jak byste se jako SPD postavili vůbec k těm financím, které tečou na Ukrajinu? No, ona je otázka, za jakých podmínek tam tečou, protože Ukrajina jako dlužník určitě není solventní. A nevím, či by ty půjčky byly schopní
schopni zabezpečit. Samozřejmě naše vláda a koaliční strany už strašejí, že když to nebudeme dělat, takže vyvolá, že se vyvolá další obrovská vlna migrace, další obrovská vlna exodu vlastně z Ukrajiny, kdy ti lidi budou odcházet, protože tam prostě nebude jak žít. Což je pravda, protože válečné zóny se velmi těžce obnovují a navíc ještě, když ta válka je dynamická, není tam nějaké stálé válčiště, tak vlastně všude, kudy prošla, tak zůstává v zemi nevybuchlá munice v různých hloubkách. A je to velmi těžké potom vyčistit, protože minová pole se čistí relativně snadno, protože ty miny jsou v definované hloubce a na většinu minových polí existují plány a ví se aspoň, kolik těch min tam je. Kdežto ty dělostřelecké granáty, jiné další munice, letecké pumy a podobně, které se zarýjí metr, dva metry pod zem, tak musíme si uvědomit, že jak se střídá léto, zima, tak tyto věci jako pomalu stoupají k povrchu. To znamená, vy vyčistíte povrch do hloubky, já nevím, 10-15 cm. No ale za 5-8 let můžete začít znova. Aha. Takže tam to bude velmi, velmi složité. No a teď je otázka samozřejmě, kde budou hranice Ukrajiny, že jo? A do jaké míry prostě bude Ukrajina pro Rusko nebezpečná ve smyslu odpalovací rampy amerických raket. Ano, ano. Mimochodem Olaf Scholz, ten teďkon se vyjádřil vlastně v tom smyslu, že rozhodně nebude povolovat Ukrajině používání těch raket dlouhého nebo středně dlouhého doletu na ruský území, že tenhle svůj názor nezmění. Američani se samozřejmě zlobí na Olafa Scholze, tak uvidíme, no, jak dlouho vydrží, protože Olaf Scholz většinou, když něco takového prohlásí, tak to drží třeba několik týdnů nebo měsíců, ale zatím vždycky potom podlehl. Tak to jenom teda pro takový jako doplnění toho. Dobře, pane Kobzo, nám pomalu hodina uplynula, teda strašně rychle. jsme ani nezačali a už jsme u konce. Tak jestli máte ještě nějakou poslední myšlenku nebo věc, co byste rád sdělil našim posluchačům, tak máte ještě teda teďkom prostor, než se rozloučíme. Tak já bych rád poprosil naše posluchače ve Středočeském kraji o podporu do voleb, protože si myslím, že máme dobrý plán a jasnou vizi toho, co by ten kraj měl dělat. A jak jste zmínil autoprůmysl, tak samozřejmě Mladá Boleslav, ta bude asi první na ráně. A v Mladé Boleslavi já kandiduji do Senátu, protože také si myslím, že Senát je důležitý z toho pohledu, že přece jenom přes něj jdou zákony, které může protlačit koalice v parlamentu, a když bude v Senátu dost rozumných lidí, tak to aspoň můžou zdržovat, můžou to posílat zpátky, znova to projednávat a takový. Takže ten Senát je taky důležitý. Takže bych rád poprosil o podporu, protože my u nás v SPD nemáme za sebou žádný kampeličky vytunelovaný, nemáme za sebou žádný dozimetr, neřešíme, do které dírky foukat kokain. Máme furt stejný program, ze kterého jsme neuhnuli ani o kousek, ani o písmeno. A myslím si, že je nejvyšší čas, aby začali tuto zemi i kraje řídit lidi, kteří se snaží něco udělat pro lidi, nejenom pro sebe a pro svoji partaj. Takže bych poprosil o podporu a budu vděčný za každý hlas. Každý hlas má svoji cenu. V roce 16 nám ve Středočeském kraji chybělo 134 hlasů, takže každý hlas má svoji váhu a já vám za to budu vděčný a budu vám děkovat. Takže to je tak asi na závěr, co bych k tomu mohl říct, a děkuju moc za pozvání, bylo to zajímavé, rád si s váma povídám. Já. Určitě budeme mít komplikovanou budoucnost, ale určitě to spolu zvládneme.
Já si to myslím taky, vidím to optimisticky a pozitivně. Pane Kobzo, moc krát děkuji, že jste si vyudělal čas na nás. Loučím se s vámi, loučím se i s našimi posluchači a budu se těšit na naše další vysílání. Mějte se hezky. Dobře. Taky děkuji, všechno dobré do Německa a všechno dobré do Středočeského kraje. Dobře, tak jo. To byl pan Kobza. Pane Kobzo, naschledanou, vážení a milí posluchači, naslyšenou.